mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ukrajiny v Slovenskej republike a budeme sa rozprávať po československy. Mluvím česky kvôli tomu, že vlastne moje první služební cesta do zahraničia ako mladýho diplomáta byla vlastne do Českej republiky. Áno, ale... dobre ste to pochytili práve. Dobre, dobre. Snažím sa. Situácia na Ukrajine je už 400, 800, 500 deň naozaj hrozná. Aké máte správy z domova? Ja myslím, že ten celý ukrajinský národ a ten každý občan Ukrajiny má nádej a verí v to, že za velice krátkou dobu dojde k tomu vítězství ze zvítězemi. Věřím tomu, že pokud máme takovou koalici partnerů, a jsem rád, že do té koalici patří i Slovenská republika. Jinak víte, čo aj my jsme rádi. A jsme velice vděční slovenskému národu, především slovenské vládě, za to, že od prvního dne té brutální agresie, té války, Slovenská republika se stala tím prvním skoro státem, který otevřel dveře svýho domova pro našich Ukrajinců, pro desítky tisíc Ukrajinců prchajících přes ruskou agresi. A samozřejmě, že ten ukrajinský národ a my vážíme si, velice si vážíme toho kroku a budeme vděční za to ještě dlouhou dobu naší historii, společné historii. Válka to není jenom jako v televizi, že nejsou to nějaké příběhy, nějaký dokumentární film nebo kino. To je opravdu to, co zabije. Zabírá životy lidské a vlastně to je to, proti čemu musíme spolu dále bojovat.